Tak ahoj, já vás vítám u nového červencového vlogu. Dlouho jsme se neviděli, protože se nic moc nedělo, byl jsem na rovče s rodinkou a takhle, ale přece jenom něco se stalo, byl jsem třeba pozvaný na akci od I Am Fighteru, kde jsme s Machem Mujardovem trénovali každý svoji skupinku lidí, tak se pojďme podívat, jak to vypadalo. A on je debil, víš, takový trošku. On je zdravil. On je prostě takový mimo, víš, u nás. On je pozdravil. Tebe jo, ale když jsme přišli, on nepozdravil nikomu. Toč. Víš, teď pozdravil. Já myslím. Ale, ne na mašině, ale už nepoprvý, víš. A v gymu vždycky musíš, jakoby u nás je takhle. Prostě mladší přijde a dá ruku. A ne ahoj, vám taky říkám. Když je váš trenér, tak musí přijít a pozdravit normálně, vy jste chlapek. A i holky taky. Přijdete, ahoj. Ahoj, já jsem David Kozma, jsem zápasník OKTAGONu, jsem pětinásobný nebo šestinásobný šampion a to je asi všechno. Tak jdem na to. Takže běžíme do kola, tak se zahřejeme. Už mám jakoby znovu trénink, jo? Jo. Jak to být dlouhý vůbec? Další únik, chytnu si tady, zafixuju si ho, tady záku nohu, pokud ji tam má, tady tu kultu nohou. Klasický. Spojím si ruce a jdu jenom. Klasický most, a to se dělá jenom, když je ten soupeř hodně nahoře. Jo? Když je moc dole, tak ho, tak ho nepřemostujete. A přemostuju. Udělal si tady prostor tu hrnkou, spojím se tady, kouknu sem, kouknu tady a bum, a vysunu, a vysunu. A vysunu. Tady jsi v bezpečí. Tady můžeš chovat. A hlava je tady. Tak, já doufám, že jste si z toho vzali to, co potřebujete do budoucna, protože tyhle ty dva borci mají za sebou takové zkušenosti, že jenom to, že tady jsou, tak je nevyčíslitelný. Takže doufám, že si všichni z toho vezmete to nejlepší a já bych chtěl tu moc poděkovat za to, že přišli, takže děkuju kluci. Tebu nezdravím. Když mě pozdravíš, tak já taky pozdravím. Já tě zdravím, hele, ale 10krát. To jsi do kamery. Tak trénink s Davidem byl super. Bylo to zase něco jiného, než jsem zvykla. Úplně nové techniky a celkově ten trénink byl vedený v pohodě. Super, užili jsme si to. David je sympaťák a já už jsem ho viděla párkrát na tréninku a vždycky byl fajn a byl milej. Trénink pod vedením Davida byl super, jelikož zem ovládá, vyzná se v tom, dokáže udržet soupeře na zemi. To byla fajn zkušenost, bohužel to bylo jenom 20 minut, takže byl bych radši, kdyby to bylo delší. No. Já tuhle reality jako nesledu, moc jsem to ještě neviděl, ale vím, že něco takového jako je, nějaké, viděl jsem nějaký zápasní garážík a takhle, něco nějakou reality show se zaznamenal, ale když mě nějak oslovil, tak jsem jako neváhal, já jsem pro každou srandu a když můžu jako pomoct, tak můžu rád. Tak jeden zájem fighterů, stavíme se ještě na myčce, protože mi tak posral auto, ale protože to není moje auto, tak o něho musím pečovat. Takže jedu to mít. Dále tam máme dětský sportovní tábor Sport Kids Camp, kde jsem byl pozvaný jako host. Měl jsem tam trénink tří skupinek dětí. Překvapilo mě, jak to ty děti žrali, že jak vůbec, jako vůbec věděli, kdo jsem, protože mě znali i malé děti, třeba 7 let a takhle, takže to jsem nečekal. Na kempu mě to bavilo. Bavilo mě to, jak to těm některým dětem šlo, některým moc ne a některým jo. A pojďme se prokoumat, jak to vypadalo.
Zapasím v oktagonu, tak mám doma vlastně oktagon pásy. Předtím jsem zapasil v GCF-ku a měl jsem GCF pásy, protože jsem byl šampion i v té organizaci GCF. Až budu v UFC, tak budu mít UFC pás. Míša. Kolik máš operací nosu? Kolik dáte operovali nosu? Prosím tě, operaci nosu jenom jednu, ale zlomené už jsem měl asi 10krát, takže... Emča? Proč máme tak na každý boj růžové pásy? No na každý boj nemám, už to mám asi v posledních třech zápasech, to je taková moje image, líbí se mi to a aspoň se tak odlišuju od ostatních zápasníků. Jedna z dalších akcí, kde jsem byl pozvaný, byla akce o Octagonu ve spolupráci s Rus. Je to natáčení NFTček, jsou to nějaké internetové obrázky, pořádně nejsem v tom úplně expert, ale vím, že to nějaké internetové obrázky, nějaké videa a takhle, kde si můžete koupit nějakou třeba moji kartičku a takhle. Pojďme se teda mrknout, jak natáčení probíhalo. Tohle bylo teda všechno z dnešního vlogu, doufám, že se vám to líbilo. Užijte si ještě zbytek prázdnin, asi ho taky užiju. A o září mě čeká příprava na Kajka Brita, takže ahoj.